Tímto stylovým způsobem se uvedla na jevišti velkého sálu Měšťanské besedy dnes už legendární skupina Bacily. Největší pozornost dlouho dopředu vyprodaného koncertu pak pochopitelně budil její frontman Václav Neckář. Zpěvák, který si prošel na přelomu milénia těžkou životní zkouškou, zažívá v poslední době obrovský comeback. Děkuji, že jste nás pozvali do besedy na výroční koncert 40 let Bacilů. Vlastně jsem začínal zpívat, takže to je jako když se vracím domů. Tady v besedě jsem poprvé zpíval v roce 1964 s kapelou divadla Alfa na plese tady, takže to je včera. Výročního koncertu tohoto seskupení pochopitelně nechyběly dnes už evergreeny, kterými si Vašek získal velký obdiv svých faninek a fanoušků. Asi bych chtěl poděkovat Pánu Bohu, že to dopadlo aspoň tak, jak to dopadlo, protože to mohlo dopadnout samozřejmě ještě hůř, že taky se nemusel vůbec zajíbat. Je to složitější daleko, že samozřejmě, protože ty texty jsou pryč a pracně se učím znova. A teď vlastně kromě koncertů jsem začal točit novou desku, takže je to složitější. Ale to nevadí. Jak říkal brácha, je to složitější, protože s tím musíme počítat a musíme být ve střehu a v podstatě ho musíme podpořit v momentě, když náhodou by se něco simlilo, že by mu vypadl text, což se zase tak často nestává. I přes zdravotní peripetie je z Vaškova projevu cítit obrovská vůle a neuvěřitelná energie, která se pozitivně přenáší i na diváky. Tenhle měsíc je to 14. koncert, tak je to tím pádem je to lepší. Brácha je v podstatě zvyklý na to, že na něho chodí už několik generací vlastně lidiček, který jsou odchovaný šivně s Bobou princeznou, která se vlastně každoročně většinou dává v televizi. Při plzeňského koncertu nemohl chybět ani obrovský hit a ústřední skladba z filmu Alois Nebel pod názvem Půlnoční. Tu si Bacily nechali záměrně až na úplný závěr. Jedu domů po trati, jedu přes kopce,
za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Thank you.